Druhá časť, staršia vlastne, teda staršia, ja už som vlastne. Druhá časť proste obľúbenejšia sestra. No nič. Takto. Ja sa dneska teším domov. No nič, kde máme povedať dneska. Ona ešte spí. Dobré ráno. Preboha, ahoj. Kde je mama? Mama za chvíľu príde. Zlatko, som doma. Už je tady. Okay. Dobre, ahoj. Ale mami, dneska sa idem zbaliť a idem do svojho nového domu. Ako chceš. Chod sa hrať na počítači. Áno, mami, idem. Že dieťaťu dá počítač. Dieťaťu a počítaču, bože. No takže som tady. Asi to mám tady. Dobře. Tak se jdem tam pozrieť. Tu mám klíčky a ja som si vlastne všetko už brala. Okrem grafického tableta niečo tu nechám. Lebo proste neviem, kedy sa ešte vrátim. No, už jsem tady. A samozřejmě vozidlo je teda psané na pana oznamovatele, tak jak říkal. My jsme u mužů nenašli nic z toho, co nám ten oznamovatel popisoval, a jsme se rozhodli dále prohledat to vozidlo. Kolegyně se mrkne do auta. Jak to teda je? Aby se tam potom... Já jsem tady už takedy byla. Takže já už to tak poznám. Ahoj, Muro. Ježiš, tu mám alkohol, skadiaľ to už nemám. Mám tu 1 500 psov mačiek. A nič to robí. Teď jste se probudili potom po nějakém rauši, jo, ale rád je vozidlo. No nič. Ahoj. Čau. Prečo mi volá? To je ti môj crush? Dneska k tebe prídem, ak by ti to nevadilo, ak si doma sama. Som doma sama, lebo ja už bývam sama, logik. Ja, tak môžu príť? Jo, jasne. Ďakujem. Máš za čo? Ku mne přijít, veď ja tu mám taký bordel, že sem radši nejdem puštět. No nič, já ho sem pustím, ale... No, ale... No nič, já se jdem sprchovat teda. Toto dáme proč stadion to... Jak se na tě po ulici, že jo, a prostě jsme tady zaparkovali včera už. Nie, počkej, tohle si neberu, tohle si beru pro jistotu, aby jsme nějak něco robili, ale to doufám ne. Do řečí. Tak. Bereme tohle, bereme tohle. Já jdem si zvládnout. Sice po 2 hodinách. Ježiš, nie je to klapka, čo som počula. No nič, ja sa takto učijem. Počkej, ja nie som namalovaná. To vidí.
jem za ním. A my teda jako jsme úplně nepřijeli, takže jestli jste parkovali, Čau. to je Ahoj, ty jsi nějak pěkně oblečena dneska. Děkuji, proč jsi nebyl v škole? Nechtěla jsem jí. Aha, služeb toho naruží auta, že na základě to vysvětluje, proč jsi nebyl dneska v škole. Neboj. Chceš? Jo, že nepiješ. Nepiju, a dneska je výnimočný den. Aha. No dám si, tak hýbej vonka. Takým. Tak asi na zdraví. Cca po 3 hodinách spíní. Si robíš srandu. Dobré. Dneska bude, že si spetu, že? Ano, s tebou. Ty jsi směšný. Myslíš? Přišla teda informace, že odstažené vozidlo nebylo. Takže teď je varianta, že to bude ukradené, anebo to někde najdeme, že se to zapakovalo. Kam jdeš? Uvidíš. Že toho může majitelem na oddělení, kde s ním bude všechno sepsat. A tak jsme že se podíváme, jestli náhodou to vozidlo nestojí zaparkované. Zkusíme to povedat, jestli to parkoval tady, má se to hodně třeba ulici. Nakupuj hračky z druhej ruky za úžasné ceny. Chceš to? Kúp si to na net. Stiahni si apku ešte dnes. Prvá práca? To zvládneme. Spoločne. Koukám. Koupíte s náma, jo? To vaše Tady je moje vozidlo. To nebude. Já to spím s Krašem. No, tak to doufám, že ho nezobudím. A Je to teda vaše, jo? Je to moje. doufám, že není holý. Jasně, jdu se podívat po řidičském průkazu. Já vám zatím takhle zběžně zkontroluju, jestli jste teda schopni Lebo ak hej, tak som vozidla nějak. na nič, ja ti budete pozerať. Když jsme se dostali s kolegní k vozidlu i s majitelem, provedli jsme běžnou prohlídku vozidla s tím, že vozidlo nebylo nějak narušeno a bylo na první Dobré ráno. že se spletli v tom, kde vozidlo zaparkovali a hlásili to jako incident. Tak co, našel jste? Nemůžu ho najít. Chod se prosím tě, nevíču. Volný chápu, počtu, jestli vůbec jste Sorry. oprávnění, jo? Protože tady složíte nějakou napadňovou, hledáte vždycky průkaz, nevíte, kde ho máte. Když jste přijel, tak jste asi No nič, já mu idem doniesť veci. říkal jste, že ho máte ve vozidle, a už to hledáte tady. Tam tomu idem naspäť doniesť. Nech sa páči, lebo ja to nevydržím s tebou. My sme večer pili. Ach bože môj, Krista, pána Beka. Ona sa mi tak líbí a ešte dneska som s ňou spal. To je škoda, že ju nemôžu mať. Teda mít. Som tady. Dobré. Čo sa budeme rozprávať? Ja nevím, něco si budeme pozrieť. Dobre, toto je koniec vlastne toho druhého partu. A ja sa s vami lúčim, takže bye bye.